V letošním roce sportovci Dukly skutečně zazářili. Za celý rok jste získali v mezinárodních soutěžích a na světových pohárech úctyhodných 79 medailí. Zlatým hřebem pak samozřejmě byly olympijské hry, kde to byli opět Dukláci, kdo zachraňovali čest českého olympijského sportu. V neposlední řadě chci poděkovat vašim trenérům. Bez jejich rad, dohledu nad dodržováním vašich tréninkových cyklů a hlavně pozbuzováním byste nepochybně takto skvělých výsledků také nedosáhli. Moc si toho vážím a jsem ráda, že tady dneska s vámi takto můžu být a podat si s vámi ruku.